Krásný sobotní večer vám přeje Kateřina. Vítám vás u pravidelného losování číselné loterie Euromiliony s dnešním datem 20. července 2013. Jen vás upozorním, že losovat budeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. A pokud máte s námi vsazeno, přeji vám hodně štěstí a držím vám palce. Z prvního osudí losujeme 7 čísel z 35. A prvním vylosovaným číslem je číslo 14. 11. 16. 21. 17. 34. 9. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z 5. 3. Nyní losujeme číslo nové doplňkové hry Eurošance. A je to číslo 9109. Nyní se podíváme na tabulku předpokládaných výher. Všem šťastným výhercům gratulujeme a pokud jste nevyhráli, nezoufejte. Máme pro vás ještě druhou šanci. Vidíte na televizní obrazovce kód druhé šance z vaší potvrzenky, vyhráváte 20 000 korun za každý sazený sloupec. Blahopřejeme a v příští hře hrajeme o jackpot 122 milionů 200 000 korun. Krásný večer.